Dámy a slečny, je to tady. Epická cesta, kterou jsme tu společně začali, je oficiálně u konce. To se to moc často nestává, pať jsem líná kun. Třetí následníci jsou poslední díl v téhle sérii, co se aj u vás našla mega úspěch. A tak nebudem kecat kolem a jdem rovnou na to. Při druhýho dílu Ben zvolil, že by se mělo deportovat víc dětí, který zůstali na zapovězeném ostrově, až mu po dvou dílech konečně došlo, že segregace možná není nejlepší systém na světě. A tak začínáme tím, že pustí čtyři další děti do Auradonu. Den padou však, další čtyři jdou na pevninu. Předtím jim teda samozřejmě ještě slíbí, že to nejsou poslední děti, který propustí. Budeme se vracet tak často, že vás budeme rozčilovat. Budeme vás štvát. Což je největší čepice, ale k tomu se teprv dostane. Teď už totiž jdou vybrat čtyři random děcka. Já bych ráda začala s malou vnučkou Lady Tremaine. Až na to, že to není vůbec random a tři z nich jsou protekční mrky. Jsme vybrali tuhle holku, protože víme, že by se jí šikl seminář dobra k motřičky Víly. Celý tenhle systém je zkažený, potřebujeme revoluci. Dají dětskám pár dní se zabalit a mezi tím řeší další problémy. Na konci dvojky totiž utekla záporačka Uma, která je pořád na svobodě. A tak se přesouváme za Mal, která jí vyhlíží, jak já svoji další pravidelnou úterní oběť ze křoví před dětským hřištěm. A tady můžem taky poprvé vidět Bena, který se v tomhle díle kompletně vyspal na hairstyle. Nemám co soudit, reálně jsem posledních pár měsíců v té stejné fázi. Trošku mi to připomíná čtvrtýho Harryho Pottera, a.k.a. ohnivý pohár, a.k.a. ten díl, kde se vyprávají na placení holiče. Má ještě někdo nějaký skutnej problém s placením skutnýho holiče? Když to porovnám s tím Bieberkatem z prvního dílu, tak si polepšil, ale zas to by dokázal, i kdyby se oholil na skinhead. Uma ale nikde, a tak už se přesouváme na den převozu dětí, k čemuž uspořádali ceremoniál, kam přijdou všichni lidi z Auradonu. Čau Auradone! Teda přijed, dostaví se tam všichni z Auradonu. Děkuji, díky, že jste přišli pozdravit nové příchozí. Vol trošku lepší slova, Bene. Ben si na tenhle speciální den ale nachystal aj speciální překvapku. Jen já a ty. Pulne na ní a ty ho v Paříži, což je actually jediná holosam věc, kterou kdy udělali influenceři v Paříži. Budeš královnou. Mal řekne ano a všichni jsou štěstím bez sebe. Raz skoro všichni. Ne! Překvapivě to s*** Audrey, která byla původní Benova partnerka předtím, než jí Mal v prvním díle čornula. Proč se na YouTube řeší tenhle ten rok jenom kradení partnerů? A Audrey za to vydisuje a její máma. Náš rodinný status? Fuč, ty jsi měla být jeho královna a nechala jsi ho proklouznout. Doslova roustíš za to, že není dost dobrá zlatokopka. Věřím, že podobný talk má se svýma dětma Hanychová. A do toho jí ještě dropne ten nejvtipnější a nejtvrdší roast ever. Tvá matka si podmanila prince a to spala. Který je tak zatraceně hard, že jí vyvolá PTSD. Tvoje matka si podmanila prince a to spala. A je vidět, že to je americký film, protože jakmile zašikanujou tuhle školačku, tak se jim rozhodne pomstit. Trhne do muzea z prvního dílu a počoří AK-4, teda hůl zloby. Líbí se mi, že v tom muzeu jsou uloženy jedny z nejnebezpečnějších relikví na světě, ale ochrana stojí tak za p***u, že se do něj v každém díle aspoň jednou vloupají skurní teenageři. To místo je pomalu hůř zabezpečený, jak spořící účty důchodců. Ne, že bych o tom teda něco věděl. A kromě hole ukradne aj korunu, která ji změní na e-girl low budget verzi Mal. Jo, a taky díky tomu odemkne novej emote zlej smích. Takhle končí by the way tak 90% jejich dialogů. Pokud byste ale vy chtěli mít absolutně epický trip, tak můžete naběhnout na shop v popisu, kde se prodává ten vyšmelený merch. Všichni jsou teda napjatý, páč Uma je pořád někde venku a teď ještě někdo ukradl hůl zloby. A tak Mal z ničeho nic přijde s dost radikálním řešením. Myslím, že už nebude žádné tam asi. Prostě se skoro nic nestalo a Borka otočila na full diktátorský mod. Jinak takhle se se mnou rozešla a i moje poslední situationship. Nebude žádné tam asem. Bude třeba zavřít bariéru navždy.
Ženo, čil, však ještě před 5 minutama jste chtěli všechny sejvnout. Já ti nechci nijak ničit tvůj sen, protože byl tak vznešený. O čem tu vafluješ, protože najednou chceš všechny zavřít? Málo si teda čůzne temnou stranu síly, ale nemá zatím koule o tom říct kámošům, abychom umělé budovali napětí. Nikdo ale pořád netuší, kdo ukradl hůl. Když z ničeho nic, za ním prostě přijde Audrey, aby se jí vysmála. Co vyvádíš s tou korunou a žezlem? No já si je prostě vzala. Zahráváš si, chci si s tebou hrát. Přejem, já si s tebou taky chci hrát, holka. A potom Mál promění na starou bábu. Myslíš, že tě Ben bude milovat, bábo? Jakoby Ben se do ní v prvním díle zabouchl, páč udělá mega dobrý sušenky. A kdo udělá lepší sušenky než babča? Mál je teda prokletá a tak dostáváme expozici, o který jsme v prvních dvou dílech neslyšeli ani slovo. Žádné zaklínadlo nezvrátí prokletí žezla. Mocnější než žezlo je hádův uhel. Počkej, neříkali jste mi v předchozích dílech, že hůlka dobrý víly je nejsilnější magický předmět? Nebyly oba dva první díly o tom, že jí doslova kvůli tomu kradli? O čem ty filmy teda k***a jsou, pokud mají nejsilnější kouzelný šit už na ostrově? Parta se teda vypraví na ostrov ukrást hádovi uhlík a jakmile tam dojedou... Jsem to zase já! Jo, zlá magie tu nefunguje, o to tady jde. Jo no a hlavně Dove Cameron je až moc hot na to, abychom jí mohli nahradit starou bábou a nestratili jsme pozornost malých kluků. A taky mojí. Na ostrově se rozdělí a Mal jde na hajst s touhle typkou. My jdem najít uhlík. Proč jsi vybrala na krádej zrovna černýho teammatea, Mal? Můžeš mi to nějak obhájit? Nakonec dorazí až k samotnému hádovi, ale... Háde si na čapé a tady dostanem aj plot twist. Ahoj, tati. Ptáte se, proč jsme o jejím fotrovi neslyšeli až do 3. dílu? Opustil jsi mě, když jsem byla mimino. Proč v každém filmu, který rozebírám, utekli fotři pro mlíko? Ale zas kdo by řekl, že ta borka s obarvenou hlavou a tmavejma hadrama bude mít daddy issues, zvlášť když jí fotr ještě gaslightuje, že to měl horší. Ne, tebe ne, tvou matry to měla těžký. Já býval kdesi bůh, teď jsem nula! Nemáš tušení, jak je to těžké. Noni! Se doslova hádají o tom, kdo je větší nula? 16 let jsem byla nula já. Můžu se do té hádky přidat? Myslím, že bych vyhrál. Hádka ale nestačí a tak dostaneme rockovej song od Toxic Hádce s fotrem. Nevěřím, že sleduju Disney song, v jehož textu doslova zazní Daddy Issues. Už vůbec, že v tom textu zazní, že jí Daddy Issues posílili. V tomhle díle je o mrtě víc songů než v předchozích dílech, protože z nějakého důvodu potřebujeme písničku ke každému maličkému momentu, abychom udrželi pozornost ADHD sumrů. A i potom, co spolu Mal s Hádem zamtají banger, taky ale pořád nechce dát uhlík, protože... Si Hádes jen z půly. A z druhý půly je asi Medusa, páč čím díl na ní koukám, tak tím víc mi kamení pér. A tak se ho Mal rozhodne citově vydírat. Chceš mi vynahradit, že jsi odešel? Naval ten uhlík. Což funguje a Hádes jí kámen dá s jedním varováním. Když navlhne, máš po srandě. Většinou když navlhne, tak sranda teprve začíná. Sranda skončila. Mezi tím, co se dělo tohle, tak Audrey v Auradonu se vydala na rampage, kde půlku lidí změnila na sochy a druhou půlku lidí uspala kouzle. Doslova takhle rychle jsem usnul u posledního Drakeova alba. Parta se teda vydá zpátky do Auradonu, ale když odchází, tak se podaří uniknout Youngbloodovi s jeho kámoše. Jsme venku! A tak propukne hádka, u který Mál vypadne uhlí. Ne! Proč první scéna, ve který vidíme druhou černošku ve filmu, musí taky hned něco ukrást? Uma má teda uhlík a nechce ho vrátit zpátky, takže se rozhodnou prozatím spojit a vydají se dohromady do Auradonu. Audrey se ale pokouší zastavit třeba oživlejma rytířskýma brnění. Který ale porazí díky geniální zbrani tance. Rozhodnou se si dát taneční fight. Kdo má lepší moves? A chcete třeba, já nevím, použít ty skutný meče místo duelu v Just Dance? Hrdinové mají ale tak epický moves, že je tím sejmou. Po tomhle se holky rozhodnou najít Audrey, zatímco kluci jdou hledat Ben. Což se jim aj podaří, ale je na něm něco jinak. Takhle se
zatím já ze všeho toho testosteronu po dvou týdnech no nad novembru. Já chápu, že borec se vykašlal na hairstyle, ale tohle už je trošku extrém. What the dog doing? Naštěstí, ale na poslední chvíli přiběhne Jane a postříká ho vodní pistolí s kouzelnou vodou, čím zruší prokletí. Tak co? Neříkali jste náhodou? Žádné zaklínadlo nezvrátí prokletí žezla. Takže to byla čepice, ten film je prostě na férovku lhal. Proč ale tím pádem prostě nepostříkají tou vodou všechny, ale jenom Bena? Nebo proč to aspoň k***a neskusej? Ben je teda v pohodě a tak se setkají se zbytkem party. Co to je? Jo. Na to bych si zvykla. Líbí? Jsou skvělý. Sorry not sorry, Mal, ale doteď jsem si o tobě myslel, že máš dobrý vkus. Všichni jsou teda pohromadě a začínají být spolu dokonce kamarádi. Moji škebli se líbíš. Cože, co? Nicméně pak všichni zjistí, že jim Mal celou dobu lhala. Musím vám něco říct. Lhala jsem vám. A tak se instantně celý přátelství rozpadne, GG. A aby to nebylo málo napít, tak ještě Audrey změní skoro všechny na kámen. Nedivím se, že všichni v okolí Mal stvrdnou jak kámen. Mal si pak samozřejmě zaspívá, jak je strašně smutná, ale pak se bere odvahu a změní se na posledního draka, což je něco, co od minulého dílu for some reason umí, ale vůbec to nepoužívá. Jako drak zautočí na Audrey, ale je příliš slabá a taky musí pomoct síla přátelství. Spolu to dáme. Spolu jsme silnější, Mal. Dívám se na následníky nebo fight scénu z Fairy Tailu. Společně Audrey porazí tím, že ji prostě zapnou a Mal musí zavolat háda, aby ji přivedl zpět k životu. Nedělám si prdo, Mal v tomhle tom filmu na férovku zbije nebo minimálně pošle do kómatu svoji spolužačku. A všichni to instantně hodí za hlavu a nemůže jim to být víc uprde. Mal si konečně uvědomí, že utlačovat lidi na základě jejich rodiny je překvapivě špatný a tak se rozhodne nezavřít bariéru. Nastal čas jednou provždy bariéru stráhnout. A rovnou se jí rozhodne kompletně zbourat? Není to trošku riskantní, tohle je doslova z jednoho radikálního postoje na druhej. A tak vypustí všechny záporáky světa a daj si happy tanec na tom nejmín bezpečném mostu na světě. Video bavilo, budu mega rád za like, odběr anebo jakýkoliv sdílení. Ať už ho pošleš kámošům, hodíš si ho na story, což ti dost možná i přesdílím, anebo mi pošleš, jak skáčeš trojitý peko. Sorry, že jsem nestihl tohle video ve čtvrtek, ale prostě jsem ho nestihl, co s tím uděláš? Vidíme se snad příští čtvrtek a já už děkuju všem mým členům, bez kterých bych nemohl fungovat.